že dneska si ukážeme nejlepší skovky v Rivals. Rivals je super hra, ale když se váš soupeř musí k vám dostat a musí vás i vidět, tak to bude mít těžké. Toto je zbraň, tady se prostě kupují zbraně, jo, musím tam mít. A tam je samozřejmě stromeček. Určitě si nikdo toho nevšiml, ale hodně lidí si toho určitě všiml. Já si myslím, že si toho všichni všimli. Když si senka čukneš, tak za stromečkem vás nepůjde vidět. To je super, ale určitě to není ta nejlepší. Je to jenom ta jedna z nejhorších. Protože když se podíváme, když se tady na spavnu podíváme, jsou tady tabulky, třeba tady kolik máš winstring, tady zkusíš vylézt, ale nepůjde to úplně podle plánu. Takže když půjdeš zase pryč a pojedeš už k těmto tabulkám, tak to bude vypadat líp. Když semka vyskočíš, tak můžeš tam aj jít. Pojď. Dobrý. A teď semka skočíš úplně nahoru. Dobrý. A seš tady. Jsou tady boxy, takže já se semka takhle čupnu. A úplně by mě tady soupeř nemusel najít, protože tady mě asi úplně nehledal. Můžete jít i dál, třeba sem, a tady můžete zůstat. Další skovka je i mimo, jak kdyby tuto mapu, nevím, jak to vám říct, je trénovací aréna. A když si vezmete nějaké tyto věci, tak možná by se nějaké místo našlo. Takže vezmete si určitě nějaký zbraň, s kterými se dá skákat, jako je třeba RPG, toto. Super. A musím najít nějaký ideální místo. To se mně líbí třeba tady toto místo. Vezmete si tady tuto jump věc a zkusíte se tam takhle vyboostit. Super. Tady se takhle boostnete, jak kdyby. A jste tady skovaní. Do té doby, dokud se nikdo nepodívá na vás. Takže zkusíme sem dát takhle ty jump věci. Ale abyste to udělali líp, tak tam tu na začátku by tam neměla být. Takže si musíme vzít úplně ty stejné zbraně, jak byly předtím. Takže se vezmeme RPG, díky, toto a toto. Super. Toto musíme znovu najít. Když to najdeme, tak už je to prostě super. Lidi vás se tak nenajdou, ale musíme to najít. Takže, když to najdete teda úspěšně, tak si vezmete RPG. A musíte co nejrychlejší to prostě nějak udělat. Bude to hodně těžký. No. Tak, vezmu si tady RPG. Ne, pořád to nejde. Ale abyste se semka dostali, je to vlastně úplně jednoduchý. Nemusíte mít ani tyto jump věci, potřebujete jenom toto. A seš tam. Co tam dostaneš, je super věc. A teď jsem to pokazil. Teď musíme ještě odnova. Takže co to uděláš? Už budeš vlastně ve skovce nejlepší. Lidi na tebe z vrchu neuvidí a bude to super a možná jim bude trošku podezřelý, že tam něco bude. Takže to vemte granátomet a takové věci, aby tě fakt neviděli, různý portály. A teď budou mít nemožný tě vlastně najít skoro. Asi toto děláte pro portály. Jo, toto dělá portály. Mám jeden portál a teď musím najít tam to. Takže já půjdu sem. A musím se sem teda jít, dobrý. Udělat si tam druhý portál a můžete se kamkoliv teleportnout a to je hodně výhodný. Takže portál se druhý udělám tady. Tady všude možně jsou nám portály. Jak se můžu kamkoliv jít.
Tak dobrý. Teď jsem tady a člověk tě musí taky chytit. A to asi bude mi těžký, protože se můžete těma portálama různě jít. Takže člověk tě musí vlastně chytit. Ty se vymrštíš a zkusíš se tady teleportnout. Člověk tě nenajde, už tě uvidí, když se zase někam portneš. A takhle tě jenom tak nenajde. A to je ta nejlepší skovka, no spíš skovka hoňka, protože tě musí taky najít, ale aj chytit. Takže bude mu to mít vlastně nemožný tě najít. To je konec videa, líbil se mu, dejte like, odběr a čau.